Takže čus, vítám se mnou videa, tady se mnou Kuba. A tady máme prostě ochutnávky pitíček třeba kofala, džus, voda, No, perlivá voda. Ano, a jdeme začít, takže co? Ale jsou to fakt nechutné vody, je to něco třeba namíchaného, hnusného. Třeba syrupy a takový, Jo. hodně. Tak jdeme začínám. Ne, granule. První Tak ochutnáváme granule, mňami. Ochutnáme 3, 2, 1, teď. Ochutná jak špatně. Poslední. A to všechno. Dajme to zapít půl litru vody. A teď tu máme kofalu. Dívej. Kofala veš na prdli. Jdeme ochutnat. Dej sem tu vodu. Dej první. Ne, proč já? Já jdu první a bude to malinko kofaly. Tohle. A dobré. Fuj, lidi. Oh. Ale mi to bylo hnusný, ta kofola, veď. A tady jsem ještě, ano. A jdeme si dát perlivou vodu. Alebo ne to, ten pomerančový džus. Dobrý. Ty. Ty. Dobrý. Jo. Co to vůbec je tady ta perlová voda, veď? Oni se to pálí. Pálí. Pálí taky. Dále musíš. Ne, se to nechce. Perlivá voda. Ale perlivá voda. Ale musíš, však já jsem to taky vypil. Perlivou vodu. Já vím, záleží patěr mě brdí huba. Musíš hodně. Rychle. Jsme devětí. Proč jsme nemohli udělat tu šťávu? Já nevím, ale my jsme to chtěli. Ano, to je dobrý a to je tohle. Já to jdu nakapat tu šťávu. Ty vole. Ty vole. My nesvíme. Ano, jsme zpátky a bereme sirup. A tady je. Ale... Yes, fine. Zapni to! Dobrý. Ne, já jsem to neochutnal. Ne. Je to hned dobrý. Jo, určitě. Si bojím. Co tak, jak to chutná? To je hořkovice, ne? Ne, to je citron. Jo, to je
Šťáva. Jo, to je kyselý jako kráva. Baví. Počkej, to musíme dopít. Kde mám to dopít? Jo. Ty málo a já málo. Ne. Večery. I kámo vypije citronovou vodu. Co to je? Ne, ještě na hrušku. Ne, to je ta hruškovice. No, to se dá do obou. Ano, a tady máme dětské, teda, máme perlivou vodku. To je perlivou vodu. Tak 3, 2, 1, teď. Chutná ti, jo? No, asi ne. Mě teda nechutná. Hoď to rychle do sebe. Všechno, ještě. A rychle to zapí. Adame, pojď. Takže u tohohle videa by to bylo všechno a naschle.